No tak samozřejmě dnešní zápas byl o něco těžší než včerejší, ale samozřejmě s tím jsme počítali, ale víme sami dobře, že to nebylo ono a že zítřejší zápas byl o hodně těžší a měli bychom se na to více připravit. Samozřejmě jít dřív spát a vlastně individuálně třeba se jí vyběhat a takovýhle věci, aby nám to pomohlo a aby náš výkon byl zítra lepší. Tak například jsme se bavili, že bychom měli více roztahovat hru, vlastně dělat více rotace a samozřejmě si věřit více na puku. Měly by být přesnější nahrávky a od toho se pak zrychlí hra. Myslím si, že to Mexiko se postupně hodně zlepšuje a za pár let by mohly být jako hodně nebezpečný. Už jako dneska jsme z začátku měli trošku, jsme teda nezačali dobře. Když jsme udělali chybu v té rotaci, když jsme se dobře nezastoupili a otevřeli jsme ten střed hřiště, tak oni byli schopni nám ujet a byli by schopni i dát góla. Vlastně Mexiko bylo zase soupeřem, kde jsme si ověřili naši ofenzivní činnost. Zjistili jsme, že potřebujeme hodně moc šancí si vypracovat na zakončení, to musíme koncovku zlepšit v každém případě. Měli jsme 42 střel na brán, 6 gólů, což je opravdu málo. Nechali jsme brankařku vyniknout, která teda měla vynikající zákroky, někdy i hodně nehokejový, což překvapilo naše hráčky, že vlastně se s tím trápili pak. No. Vlastně holky začaly plašit, přizpůsobovali se hře Mexiku, kde prostě oni lítali a všechno, takže jsme si řekli, že si musíme držet náš koncept, musíme si to tahat ze zádu, vytahovat je, oni napadali ve dvou, tím pádem jsme je mohli přečíslovat ve středním pásmu a toho jsme se pak začali držet a zlepšila se ta hra. Tam jsme si neříkali ani nic k té přesilovce, to jsme si říkali jenom celkově k té hře, že to musíme uklidnit a že vůbec vlastně nehrajeme to, co chceme hrát a ať prostě to sklidníme, ať jako dobře rotujeme a roztáhneme to a podříme si puk a to, ať nejsme tak zbrklí, jak jsme byli. Vlastně oba dva soupeři naši defenzivní činnost nemohli moc prověřit, na to přijde zítra Španělsko, kde vlastně si teprve poprvé okusíme, jak jsme na tom defenzivně, jak holky umějí přejít z ofenzívy zpátky do defenzívy, jak to umějí udržet, jak jsou disciplinovaní a jak budou přistupovat k soupeřkám. Sama si myslím, že budou brusliví, budou za náma chodit, budou nás napadat a o tom právě se odvíjí vlastně ty naše nahrávky a vlastně přesnost a pak tím bychom je mohli přečíslit a být jakoby lepší než oni. Španělsko má výbornou techniku, vlastně ty holky na tom hrajou celý rok, umějí na kolečkách, umějí podržet puk, už to není takovým tím týmem, který hrál jenom hurá hokej, umějí si nahrát, hodně to dávají do zádu, střílejí odevšať, takže myslím, že to bude velmi dobrý soupeř. Myslím, že tam uděláme na zítra nějakou změnu, je tam potřeba, holky se všichni neznají, každá má jiný myšlení, každá má jiné zkušenosti, jsou tam hráčky, které hrajou v zahraničí, jsou tam hráčky, které v domácí soutěži, je tam velký věkový rozdíl, budeme dělat nějaké změny. A určitě nám moc nevyhovují zápasy takhle brzo ráno, všichni jsou zvyklí ze své ligy i ze zahraničí, že ty zápasy jsou spíš ve večerních hodinách, takže to vstávání a podat ten maximální výkon ráno nám moc nesedí, ale budeme se s tím muset vyrovnat. Dneska to byla zkouška na zítra a zítra už si ověříme opravdu, jak na tom jsme. Tak teď budeme mít celý den volno, tak se můžeme odpočinout. A zase jsme byli první na ploše, bylo tam, jakoby nebylo tam tak vydejchaný a nevadí mi to nějak, je to docela jako v pohodě. Jo, je to tu super, jsem strašně ráda, že tady můžeme být, holky jsou super, máme dobrý kolektiv a baví nás to tady všechny, užíváme si to.